Takže dobré poledne, vidím, že teďka hodně lidí má hlad, takže odešli na oběd, nevadí. Vy se dozvíte něco, díky čemuž vím, jim budete za dva roky od té dělat šéfy. Tak, sprint metod. Já mám hrozně rád Scrum, všude, kudy chodím, tak o něm mluvím, všude, kudy chodím, tam ho školím, všude, kde se dá, tam ho zavádím. Zároveň s tím jsem si ale k tomu Scrumu udělal nějaký trošinku vylepšení, říkám tomu sprint metod, a je to pro určitý situace, kdy ten Scrum nebyl úplně nejvhodnější. Dostal jsem se do situace třeba, já jsem školil v AŽD, jestli znáte, automatizace železniční dopravy. Tam pokládají stovky kilometrů kabely do tratě, dělají si vlastní čipy. Když jim řeknete, musíte dělat iterace, každý 14 dní vydejte novou verzi, jako když jim řeknete, že každý 14 dní by mohli znovu pokládat ty kabely, ty stovky kilometrů, tak se vám vysmějou. Tak tady by to třeba nefungovalo úplně jako by ten Scrum, že jo? Třeba 18-20 nějakých konceptů v tom Scrumu funguje a dva nějaký v nějakým konkrétním podniku nejdou. A zase jiná situace. Tenhle týden jsem byl třeba v Opávě a bavili jsme se o tom, že výzkumníci by mohli vymýšlet a vytvářet nové oplatky pomocí Scrumu. Řeknu vám tajemství. Houbová Fidorka. Vánoční trh. Takže přemýšleli jsme tady těle těch firmách, co by si z toho mohli vzít, které koncepty by jim pomohly a v čem je Scrum dobrý, v čem není dobrý. A já jakoby tady z tohohle toho všeho, tak beru ty informace a snažím se vytvořit metodiku, která bude daleko univerzálnější. Další situace. Kdo z vás znáte Scrum? Většina. Takže znáte tam ty role. Scrum Master, Product Owner. Teďka si představte, že se s kamarádem domluvíte, budu dělat software. A budete dva, tak to jako máte jeden být Scrum Master, druhý Product Owner. Vy přece oba chcete vymýšlet zadání. A oba dva dokážete řešit problémy. Proč byste měli mít tady tyhle ty role takhle rozdělený? Někdy je vhodnější, když ty role tady tímhletím způsobem rozdělený nejsou. Další situace, co když jste úplně sám, to mám být Product Owner a Scrum Master v jedné osobě, to už by vůbec nedávalo smysl. Takže já tady tuhletu metodiku vytvářím tak, aby byla použitelná pro jednotlivce, pro dvojice, ale zároveň pro velké korporace. Součástí Scrumu je to, že musíte kontinuálně jednat se zákazníkem, musíte neustále zjišťovat, co ten zákazník potřebuje, co chce. Zase, zaváděl jsem Scrum v týmu, který integroval pro VZPčko 20 informačních systémů do jednoho. A když se ti vývojáři zeptali na nějakou otázku, poslali maila, jak dlouho myslíte, že trvá VZPčko odpovědět na e-mail? Tak. Takže do týdne, do měsíce. No a tak 2-3 měsíce to obvykle trvá. Jo? Jak chcete dělat agilní vývoj v prostředí, kdy tomu člověku trvá 3 měsíce odpovědět na jeden pitomý e-mail? Protože to projde jednou úrovní, druhou úrovní, třetí úrovní, čtvrtou úrovní, pátou, šestou, zase dolů. Nikdo nechce mít zodpovědnost, takže každý se pojistí, ještě pak vytvoří výbor na výbor. Vzpomínáte na jistě, pane ministře. Tak tyhle věci skutečně fungují a existují. No a do tady těch prostředí já se snažím vytvořit metodiku, která bude schopná fungovat. A přitom si bere strašně moc toho Scrumu. Já se k tomu během dneška ještě vrátím. Ale základní princip. Úplně nejdřív. V nějakém jádru máme Agile. Agile znamená agilní přístup. Co je vlastně agilní přístup? Jsou to tři věci. První. Agilní. Agilní je podniková kultura, agilní hnutí. Ta vznikla někdy na konci 80. let, na začátku 90. let vznikl agilní manifest. A je to o tom, jaké vyznáváme hodnoty, když vyvíjíme ten software, že chceme být flexibilní, že chceme dodat našemu zákazníkovi něco lepšího než konkurence, že jsme připraveni se změnit, když on potřebuje od nás nějakou tu změnu. Tyhle ty věci jsou jedna část. Popravdě, když začnete zavádět Scrum a nezavedete si k tomu tady tuhletu podnikovou kulturu, nezačnete přemýšlet pro zákazníky, nikdy se vám nepovede zavést Scrum. A viděl někdo z vás moji přednášku Cargo Scrum? Jeden, dva. Doporučuju, najděte si ji na internetu. Je to 10
12 takových situací, které běžně potkávám ve firmách, které mi říkají, že dělají jako ten Scrum, ale nebývá to tak úplně pravda. A je to často právě tím, že nemají správně nastavené hodnotové měřítka a žebříčky. Nedokážou přemýšlet pro zákazníka. Běžný vývojář, když za ním přijde zákazník a řekne, potřebujeme tady tohleto se naprogramovat moc pěkně, ale my by se to potřebovali trochu jinak. Co si řekne běžný vývojář uvnitř v hlavě? Ježíš, to je blbec. Ale on by měl být nastaven, takže řekne, hurá, já chci dělat něco, co můj zákazník potřebuje. A tohleto nastavení, bez něj se vám nikdy nepodaří zavést ten Scrum. To máme tu agilní podnikovou kulturu. Potom k té agilní podnikové kultuře máme agilní metodiky. Scrum, extrémní programování, sprint metod, další a další metodiky, které existují, Crystal Clear například, Feature Driven Development. Každá z nich má nějakou konkrétní výhodu, kvůli které se hodí ji v nějakém konkrétním okamžiku použít. Nejpoužívanější extrémní programování a Scrum. Scrum bych řekl, že 80% týmů, které zavedou nějakou agilní metodiku, zavedou Scrum. Hlavní benefit Scrumu proti tomu základnímu agilnímu frameworku je přesnost časových odhadů. Jo? Že se ty časové odhady daleko víc zpřesní oproti jiným metodikám. U jiných metodik, co u extrémního programování, je naprostý základ, maximální kvalita v každém okamžiku. Takže například to extrémní programování vyžaduje, že se nesmí přidávat žádné nové vlastnosti, dokud nejsou opraveny všechny známé chyby. Ten Scrum zase podřizuje hodně věcí tomu, aby ten tým byl pokud možno konstantně výkonný a třeba se trošinku zrychloval. Je to o tom, že vlastně ten tým v tom Scrumovém rámci tak je takový jakoby spolehlivý. Každých 14 dní chrstne konstantní objem práce na toho zákazníka. Ten sprint metod, ta metodika, kterou já jsem vytvořil, zakládá na té myšlence, že nestačí mít výrobní metodiku a je potřeba ji propojit na nějaký další části firmy tak, aby ta metodika pomohla tomu podniku k tomu, aby vydělal víc peněz. Já jsem tady proto, abych vydělal těm firmám, které budou mít třeba Scrum metod, víc peněz. Takže jsou tam určitý pevně navázaný napojení například na marketing, ale k tomu se během dneška ještě dostaneme. Co je ale důležitý, Scrum jeden, Feature Driven Development jeden, jedna metodika, přečtete si jednu knížku, znáte jednu metodiku. Já ten sprint metod vytvářím jako nějaké jádro, které je společné, a pak vytvářím k němu různé moduly. Jeden modul je, vyvíjíme náš jeden velký produkt, který pravidelně releaseujeme, jako to dělají Social Bakers, LMC a tak dále. Pak jsou další situace, vyvíjíme zakázkový software. Tady zrovna u toho vyvíjení zakázkových softwarů taky jsou úplně jiné potřeby. Zákazník potřebuje dělat nějaké kalkulace a tak dále. Tam bude jiný modul pro jinou situaci. Pak máme třeba jednotlivce. Takže bude existovat modul, který rozšíří tu metodiku speciálně pouze pro jednotlivce nebo dvojice, kteří si chcou organizovat tu práci nějakým způsobem. Jak vypadá organizace v rámci jednotlivce, vám taky během dneška ukážu, ale nejvíce budu zabývat tím způsobem, jak řešit softwarový produkt, který vyvíjíte vy sami jako jeden hlavní softwarový produkt uvnitř té firmy. Tak. Důležitá věc pro mě je nějaký návrat k základům. Znáte někdo Deminga? Velmi, velmi důležitý ekonom, který ovlivnil to, jak vypadá dnešní průmysl. Jeden z nejdůležitějších ekonomů všech dob. Byl to Američan, na konci 30. let tak začal rozpracovávat teorii tzv. Demingova cyklu. PDCA cyklus, jestli znáte, Plan Do Check Act. Tak tenhle člověk, a Američani, jak jistě víte, hodili na Japonsko pár atomovek a potom, aby se jim omluvili, tak tam poslali Deminga, který měl opravit to hospodářství. A jim se to povedlo, vznikla Toyota, která málem převálcovala všechny americké automobilky. Co málo kdo ví, i agilní řízení vychází z Demingova cyklu. Jo? I ty agilní metodiky vychází z Demingova cyklu. Naplánuj práci, udělej práci, naměř hodnotu, nějaký vyhodnoť.
což znamená nauč se něco nového, naplánuj práci, udělej a neustále iteruj. Dneska je ve vývoji softwaru strašně moderní říkat, já nedělám agilní metodiky, já dělám lean, já dělám štíhlý metodiky. Čistě mimochodem, Scrum je lean metodika už víc než 20 let. Víte, kdo vymyslel Scrum? Většinou se říkají jména Ken Schwaber a Jeff Sutherland. To jsou lidi, kteří programátoři, kteří vzali Scrum, ale vzali ho z práce, kterou tady to máme. V roce, myslím, 86 napsali japonští preeminentní ekonomové Hirotaka Takeuchi a Ikuhiro Nonaka, nevím, jestli to čtu dobře. A tam oni sledovali, jak fungují štíhlí továrny v Japonsku. Zjišťovali, jak fungují štíhlí podniky a vytvořili metodiku Scrum, která ale byla vytvořena pro průmysl, pro průmyslové potřeby. A tihle programátoři vzali to štíhlé řízení, tu průmyslovou metodiku, Scrum, a začali ji používat pro vývoj softwaru. A začali říkat, tohle je agilní. Ale na začátku to bylo a vzniklo celý a teoretický rámec vychází ze štíhlých firem. Takže základ pro mě je opravdu návrat určitý k těm kořenům. Pochopení vlastně, jak to celé vzniká, jaké jsou návaznosti na běžný průmysl, na běžnou výrobu toho softwaru. Běžně, když školím, tak používám termíny jako výroba, standardizace výroby, kontinuální zlepšování nebo kaizen. Tak tady tohle to všechno vlastně jsou věci, které jsou přenesené z průmyslu do toho vývoje softwaru. Tak. Posuneme se kousek dál, dostaneme se kousek k té metodice. Co si například to sprint metod bere ze Scrumu, je, že nevynucuje žádnou konkrétní hierarchii. To znamená, vy můžete mít plochou hierarchii, strmou hierarchii, můžete mít štábní hierarchii v podniku a Scrum se s tím dokáže srovnat. Tady ta metodika taky. Jo? Můžete mít, nemusíte. Čím se vlastně řídí v agilních metodikách, a není to jenom Scrum, není to jenom sprint metod, jak se vlastně řídí lidi v agilních týmech? Je to prostřednictvím rolí. Každý člověk má povinnosti a vždycky dokážeme říct, jestli si ten člověk plní své povinnosti dobře nebo neplní. A každý člověk má dostatečná práva k naplnění svých povinností. Takže může se stát, když řídíme prostřednictvím rolí, že člověk, který v nějaké hierarchii bude stát níž, tak někdy získá právo poručit někomu, kdo stojí v hierarchii víc, pokud je to v zájmu té výroby. K tomu se dostanu v nějakých z těch dalších článků. Čistě mimochodem, pokud vás zaujala ta informace o tom paperu, který napsali ti Japonci, tady tohleto, New Product Development Guide, tak překládám to do češtiny, takže jestli chodíte na můj web, tak dřív nebo později, tak vám to tam zveřejním v češtině, ten text. Protože jsem chtěl, aby sprint metod bylo použitelný pro jednotlivce, nebo pro dvojice, nebo pro týmy, který nedokážou hodně často kooperovat se zákazníkem, pro týmy, který nedokážou toho zákazníka dostat na pracoviště, pro týmy, kde není možný zvolit Scrum Mastera, protože zvolit Scrum Mastera je poměrně složitá věc, ten člověk musí mít unikátní kvality, musí být schopný a ochotný řešit problémy, musí být schopný vyjednávání, musí rozumět problému týmu, ale zároveň musí být schopný jednat v kontextu toho product ownera. Tak jsem se rozhodl, že tady v téhle metodice se zbavím Scrum Mastera. A místo něj jsem zavedl novou roli. Unblocker. Člověk, jehož úkolem je akorát řešit nějaký taktický problémy. Co se zrovna ten den vyskytlo. Takže když budete mít jednočlenný tým, jednočleného člověka, tak ten člověk bude sám dělat to unblockera. A zodpovědností unblockera je, že máme-li třeba pětičlenný tým, tak kterýkoliv člověk, který si bere nějaké ty úkoly z toho backlogu, tak když narazí na situaci, kterou nedokáže vyřešit a nesouvisí to s tím jeho úkolem, je to třeba, že potřebuje nastavit nějaký server nebo zákazník nedodává podklady, tak
to teď deleguje na Scrum Master, jenomže Scrum Master je fakt široká role, Scrum Master schvaluje dovolené, Scrum Master píše hodnocení lidí, prostě to je taktický manažer, tak tady tahleta role není a on to hodí na toho unblockera. A unblockři můžou být všichni a všichni můžou dělat tady tohleto odblokování těch problémů. Takže nemusíte schánět do týmu člověka, který bude schopný dělat dobrýho Scrum Mastera. Protože najít dobrýho Scrum Mastera znamená najít člověka, který umí a dokáže dělat celou řadu různých skillů. Zatímco tady tohleto je člověk, unblocker je člověk, který musí mít jednu jedinou dovednost. Nezastaví se před žádným problémem. Tak, další věc. Ten Scrum třeba vám nějak nemluví do release managementu. Ale protože já čerpám z dalších různých metodik, tak oni rozpracovávají kolikrát i právě napojení té výroby na marketing. Jestli znáte Getting Real, jestli znáte Lean Startupy, což není úplně tak metodika, je to i metodika na řízení výroby, ale hlavně je to metodika na celou strategii té firmy. Tak já jsem se rozhodl, že si některé věci postahuju do té svojí metodiky. Tak, abych rozšířil ten Scrum, abych tam přidal věci navíc, aby tam nebyla jenom výroba, aby tam byly další věci, díky kterým bude ten tým schopný být na tom trhu úspěšný. A jedna ze základních takových technik je releaseovat často. Ale neplatí to pro všechny moduly. A budu mít třeba verzi tady téhle metodiky pro vývojáře hardwareu. A tam samozřejmě vás každá další verze toho hardwareu bolí. Tak tam je logický, že nebudete dělat releasey často. Ale pokud budete vyvíjet vlastní produkt, tak byste měli vlastně dělat releasey tak často, jakmile dokončíte nějaký blok činností, který dávají pohromadě smysl, mělo by to jít na produkci. Proč? Protože máme ten PDCA cyklus, Plan, Do, Check, Act. Naplánuj práci, udělej a naměř nějakou hodnotu. A je úplně normální říct si vždycky nějaký kritéria. Když udělám tuhle změnu, tak přetáhnu tolik zákazníků od konkurence. Když udělám tuhle změnu, tak třeba se mi zvýší konverzní poměr o 2%. Tím, že budu čekat třeba s každým releasem až na konec sprintu, tak já udělám nějakou vlastnost první den toho sprintu, ale musím čekat ještě další třeba 2 týdny, nebo záleží tomu, jak dlouhé máte třeba sprinty, pokud používáte Scrum, než ta vlastnost, než ji dokážete začít měřit. A pokud je úspěšná, než vám začne vydělávat peníze. Když to dostanete ven dřív, vyděláte víc peněz. Rychleji se naučíte a do dalšího sprintu se už můžete učit zase s daleko větším objemem informací, než máte teď. Jak říkám, neplatí to pro všechny moduly. Tak. Další. Tohleto jsem si naprosto na rovinu ukradl od 37 Signals. A znáte knížku Restart? Výborná knížka, doporučuji. Je to knížka o tom, jak rozvíjet produkty, jak vybírat, které vlastnosti máte udělat. A oni tam popisují jednu věc. Je lepší mít menší objem vlastností, ale výborně vyladěné. Mít tam vyladěný uživatelský rozhraní, jak to ti lidi používají, mít vyladěnou dokumentaci, mít skvělý support pro všechny vlastnosti, které nabízíte, musíte mít skvělý support. Já teďka třeba hledám nový fakturační systém a narážím na to, že našel jsem už několik fakturačních systémů, každý z nich by dělal, co potřebuju a žádný z nich nemá dobrý support. V takové situaci nemůžu takové firmě svěřit třeba své účetnictví. A tohle to je úplně běžný a obecný princip, který platí pro všechny. Pokud nemáte dobrý support, tak jste na hovno. Jo, a můžete dělat produkt, který bude zlatý, Web 2.0, Node.js, Dart, mít všechny možné technologie, a když budete mít špatný support, tak jste špatní vy. Tak jste špatní a nikdy nebudete úspěšní na tom trhu. Protože někdo, kdo bude mít lepší support, tak naštvanýho zákazníka dokáže na tom supportu pořád ještě přeměnit v úspěšného, dobrýho zákazníka. Četl jsem o firmě, která dokázala vytvořit konverzní poměr v supportu zákazníků, který byli nejvíc naštvaný,
přes 10%. Ten zákazník přišel s tím, že sprostě nadával, tu firmu nenáviděl, urážel a chtěl jenom odejít. A ti lidi v té firmě měli tak dobře udělaný support, že ve víc než 10% ten zákazník odcházel šťastný a udělal objednávku na upgrade. Jo, tohle je důvod, proč mít kvalitní produkt a dělat mu kvalitní support. Jdeme na další věc. Kolik z vás vyvíjí software, jakože jste vývojáři nebo analytici? Většina. Kolik z vás děláte marketing? No, pár, daleko míň. Jak by se vám líbilo, kdybyste mohli dělat marketing tím, že vyvíjíte kód? Že jo, bylo by to úplně super. Protože vy byste si ušetřili část svojí práce. Já jsem vymyslel takový postup, říkám tomu Sparta úkoly, a jsou to úkoly, které mají pomoct tím, že uděláte nějaký úkol, hnedka to vysvětlím, tak vám to pomůže udělat propagaci vašeho produktu. Viděli jste ten film, jak tam křičí, dej si Sparta, pak ho kopne do té sluje. Zkusíme si zakřičet, dej si Sparta, nebo aspoň zakřičíte Sparta, já začnu this is a vy dokřičíte Sparta, jo? This is Sparta! Tak, teďka cítili jste všichni takový ten dobrý pocit? Tak to je přesně ono. Kdy jste naposled cítili tady ten pocit? Ti z vás, který vyvíjíte v Ruby on Rails, tak pravděpodobně poprvé, když jste viděli Ruby on Rails. Ti z vás, který děláte v Nete, tak pravděpodobně poprvé, když jste viděli Nete. Ti z vás, který máte rádi nějaký konkrétní jazyk, nebo jste viděli nějakou super technologii, tak najednou si říkáte, wow, to je ono, tomuhle se chci věnovat. Čo, Láďo, Angular.js. A to je přesně ono. Existují určitý věci, kdy ten vývojář toho Angularu se ani nemusel snažit o to nějak brutálně propagovat. Ta věc byla tak dobrá, že si to ty vývojáře samo přitáhlo. A to, co já chci, abyste dokázali do toho backlogu si přidat do každého sprintu nějaký úkol, který je zajímavý. Pro toho zákazníka máte nějakou cílovku, ať ta cílovka jsou bankéři, pojišťováci, další programátoři, můžete vyvíjet software pro programátory, tak vždycky budete mít cílovku, která na něco slyší, která něco je něco, co tý cílovce rozbuší srdce. Jo? Takže vývojářovi to bude, pro něj to bude další NoSQL databáze, pro úředníka to bude další report, který může udělat. Jo? Vždycky mějte v backlogu jednu tady tuhletu věc. I kdybyste se rozhodli, že teďka budete dělat spoustu tásků, které budou údržbový, celkem nuda, přidáváte základní funkcionalitu. Hoďte tam jednu věc, která tomu člověku rozbuší srdíčko, ono to řekne pár dalším lidem, bude na to vzpomínat, jo, to bylo fajn, navíc se to dá dát do tiskovky a máte vlastně marketing jenom tím, že jste udělali task, který stejně byste někdy udělali, akorát, že jste se rozhodli udělat teďka a do dalšího sprintu si dáte zase další takovýhle task, který zase toho zákazníka jakoby navnadí. A já jsem se bavil s jedním marketingovým ředitelem jedné antivirové firmy a ten mi říkal jednu věc. Na trhu, když dělá člověk marketing, tak je potřeba mít nějaký tempo. Ten zákazník očekává nějakou frekvenci těch marketingových zpráv. Takže jsou lidi, kteří píšou na Twitter 16krát denně a je to jejich marketingová frekvence. A když ten člověk přestane psát, tak si řeknete, a je, tak už ho ta tramvaj přejela třeba. Jo? A potom tam bude firma, která vydává nějakou větší věc, každý 3 týdny. A když by se neozvala půl roku, tak už by se taky lidi začali ptát. Ta firma nějak umírá, i kdyby uvnitř té firmy všechno vřelo, vyvíjala se nová verze, která bude úplně nabušená, tak tím, že nesplníte nějakou tu pravidelnost, tak oni o vás přestanou mluvit a začnou si myslet, že vlastně tak nějak pomalu umíráte, že ten váš produkt vlastně už není úspěšný. A je to tím, jakou frekvenci si na začátku nastavíte, tak takovou už musíte potom dodržovat. Takže já, když jsem se rozhodl, že budu psát třeba na svůj web článek každý všední den,
tak vám můžu říct, že to bylo dost těžké vydržet to nějaký 3 měsíce nebo 4, kolik jsem chtěl. Ale samozřejmě vyplatilo se to. Jdeme na další věc. Některý lidi na Scrumu točí další maličkost. Pořád stejný sprinty. Vždycky 14 dní. Proč vždycky 14 dní? Nebo proč vždycky týden? Ono to má jednu takovou výmluvu. Občas uslyšíte, jak někdo říká, jsme v době, která vlastně umožňuje už teďka zrušit ty timeboxy. Neposlouchejte, to jsou blbci. Jo? Pro určitý specifický případ pevně dlouhý sprint má smysl. Kdy? Je to tehdy, když potřebujete opravdu na toho zákazníka chrstnout každých 14 dní třeba konstantní objem práce, když potřebujete důvěryhodnost a spolehlivost toho vývojového týmu. Tak potřebujete nešachovat s vývojářema, netrhat ty lidi z toho týmu, netrhat ty lidi od práce a nechat je pracovat na tom backlogu, a nenutit vývojáře k tomu, aby dělali tásky, na které nebyly najatý. To znamená třeba schánět si ty zadání od těch manažerů. Tohle se musí předelegovat na Scrum Master. Nešachujte s délkou sprintu. Když tohle všechno zafixujete, tak ten Scrum funguje tak, že opravdu každých 14 dní dodáte konstantní objem práce. Tehdy je úplně v pořádku mít stejně dlouhý sprint. Ale když nepotřebujete pořád dodávat stejně velký objem zadání, když potřebujete jenom tak akorát a jednou je tak akorát mnohem víc práce, jednou je tak akorát daleko méně práce, tak ten sprint metod vychází z toho, že můžete si ten sprint udělat tak dlouhý, jak se vám to bude hodit. S tím, že samozřejmě se můžete rozhodnout, že budete mít pořád 14-denní sprinty nebo týdenní sprinty, sice nezboří, všechno funguje tak, jak má. Jo? Ale je tam ta proměna, která vyplývá z toho, jestli chcete nebo nechcete mít tu vyrovnanou výrobu. Těch věcí, já jsem tady nakousnul spoustu věcí, jak jsem na tom s časem. Povídám asi půl hodinky, takže budeme mít asi 4 hodiny na diskuzi. Těch témat, které tam jsou a které jsem dneska ještě nezmínil, tak těch je tam celá spousta. Je tam nařízený nějaký code review, to znamená součástí toho vývojového procesu je technická kontrola, že to je technicky v pořádku. Je tam nějaká akceptace, to znamená, že tam je vynucovaná nějaká kontrola, že to z biznisového pohledu dává smysl. Další věc, já opravdu se snažím vykrádat z těch štíhlých fabrik, co se dá. Tenhle týden jsem byl 2 dny v Toyotě třeba a hodně jsem tam jako se snažil zjistit, jak to tam vlastně dělají v té fabrice a podobně. A tam třeba používají MUDA. MUDA je vyhledávání a plýtvání. Že někde zbytečně čeká práce, že se dělá zbytečně moc práce, že se práce dělá na sklad opakovaně krát, že se dělá příliš mnoho odpadu při té práci. A tyhle ty věci se dají přenést do vývoje toho softwaru. A bude to součástí té metodiky. Další věc. V podstatě všechny větší firmy tak dělají tak trošinku špionáž své konkurence. A děláte tady někdo v e-shopu? Tak řekl bych taková desetinka. A můžu se zeptat, vy to vlastně možná nemůžete říct, ale máte tam takový ty skripty na sledování konkurence, co dělají s cenama, necháváte si posílat jejich newslettery a tak dál. Většinou to ty e-shopy dělají. Jo, já jsem třeba vyvíjel produkt, který měl právě tady tohletu špionáž těm e-shopům usnadnit. A zjistili jsme, že všechny český velký e-shopy už to mají. Všechny velký český e-shopy už svoji konkurenci tak dělají mystery shoppingy, stahují ceny. Nebudu říkat, že se snaží občas svou konkurenci poškodit, ale zjišťují, který lidi na Heuréku, tak skutečně dávají ty recenze pravdivý. A když tam dají nepravdivou recenzi, tak je prásknou. A když používají jakoby špatný SEO, blackhead SEO, tak je prásknou a tak dál. To je dneska úplně běžná praktika, kterou ty e-shopy dělají. A tady tohleto bude zase zadrátovaný trošinku v té metodice. Už ne v té výrobní části, ale v tom, jakým způsobem si zajistit, že ten produkt, váš produkt, že bude úspěšnější než konkurence. Tím, že zjistíte,
a budete se zjistíte nějaký, pokud možno pevný čísla nebo tvrdý fakta, který můžete na tu svou konkurenci využít a využijete ji. S tím, že to všechno může být samozřejmě úplně legální. Co po vás teď chci je, já jsem založil speciálně pro tuhle metodiku Twitter účet, chci, abyste si všichni přidali tady tenhle ten Twitter account a na svůj web kneslo.com tak budu postupně přidávat články a budu tam překládat ten paper z angličtiny, pokud umíte angličtinu, tak můžete snadno googlit New Product Development Game, ty dvě new jsou tam na schvál. A když tam napíšete PDF, tak se vám ten paper snadno to najde. Ještě vám chci ukázat, jak vypadá vlastně organizace té práce. Vy, co používáte Scrum, tak určitě znáte koncept nějakých backlogů. A určitě už jste byli konfrontováni i s Kanban boardem. A bývá to považováno za konkurenční A nebo B. Nikdy ne obojí. V tom sprint metod používáte skutečně obojí. Ukážu vám třeba projekt, který teďka vyvím. Je to systém na hledání zaměstnanců do IT firem, který má vést k tomu, že skutečně vývojáři budou chodit do firem, který budou milovat. Tak máme nějaký ideas, to je nápady, které možná budou, nebudou. Tam může vlastně přidávat úplně kdokoliv. Koho to napadne, tak tam přidá úkol. Potom máme nějaký product backlog. Tam jsou věci, které se budou dělat. Určitě. Pak máme sprint backlog. To jsou úkoly, které se budou dělat právě teď. S tím, že kdykoliv chci udělat release, tak si tam hodím úkol release. A jakmile já jako vývojář, nebo tady mám ještě jednoho vývojáře třeba, doiterujeme k tomu releaseu, tak releaseneme. Protože máme hotový blok práce, který jako celek se dá dát ven. A až zase uděláme nějaké věci, které jako celek se dají dát ven, tak se zase udělá release. A funguje to hrozně jednoduše, tak já se rozhodnu, že začnu dělat na nějakém úkolu. Tak, firmě, která se nepřihlásí 14 dní, přijde od accounta e-mail s otázkou, zde je vše v pořádku. Přiřadím si to. Přetáhnu to, znamená to, že na to pracuju na tom. Až ten úkol dokončím, přetáhnu ho do dan. To znamená, práci pro teď mám hotovo. Někdo to vzal, udělal code review. Někdo to vzal a zkontroloval, že to z biznisového pohledu dává smysl. U každého úkolu je kontrola nějakých 6 očí. A samozřejmě, pokud jste jednočlenej tým, tak si tu kontrolu děláte sami. Ale vždycky se kontroluje to, že když jste dodělali úkol, že je v pořádku technicky a že je v pořádku, že to skutečně přináší tomu hodnotu tomu uživateli, kterou tu hodnotu chcete nabídnout. Jo? To znamená, může se stát, že si to skutečně budete kontrolovat sami. Potom se ten úkol veme, jakmile je online, tak se přetáhne semka, no a jednou za čas, tak tady je potom možnost archivovat všechny kartičky třeba na listy. Já používám tady na tohle Trello. Mám tam i další nějaký projekty, které teďka rozvím, protože je zadarmo a jednoduchý a dá se velmi snadno nastavit přesně tady na tenhle ten proces. Jo, ty fáze jsou nějaký nápady z těch si vyzobu, co se skutečně bude dělat, z toho vždycky beru to, co se má dělat teď, udělám to. Jakmile je to hotový, čeká to na code review, jakmile to má code review, čeká to na biznisovou akceptaci, jakmile to prošlo biznisovou akceptaci, tak to čeká na to, až to bude online. Online to bude, až všechny tyhle ty kartičky, tady tyhle a tady tyhle ty kartičky se dostanou semka a já nebo ten druhý vývojář narazíme na release, tak v tu chvíli to budeme muset všechno spláchnout na produkci. A zase pojedeme dál tady tímhletím postupem. Tak. Myslím, že je teďka čas na otázky. Tak, má někdo? Ano? Já budu opakovat tu otázku. Tak by zajímalo, jestli třeba pro business acceptance nějak vyšší třeba toho, když ve Scrumu se dělají demo. Jo. Ve Scrumu, když se dělá na konci customer demo, tak ta akceptace toho všeho jako celku, že to jako celek dává smysl.
Ale akceptace i v tom Scrumu by se měla dělat každý den, ideálně každý dopoledne, každý odpoledne, pokud zrovna neděláte něco pro VZPčko. A když je to možné, a dostanete toho product ownera skutečně třeba to pracoviště, tak i ve Scrumu by se měla dělat akceptace dvakrát denně a pak je ta akceptace naprosto identická ve Scrumu jako ve Sprint Method. Jo? To konečné zhodnocení vlastně by, kdyby se dělala akceptace až na konci, při tom customer demo, tak i ten Scrum by nefungoval dobře. Jo? Protože dokud vlastně ten vývojář neví, že to přináší tu business value, tak si nemůže být jistý, že to bude schváleno, tím pádem nelze úkol považovat za dokončený. Jo? Čímž by vlastně ten burn down čár vypadal jako rovná čára a na konci všechno, co se schválí, by šla ta čára rovnou dolů. Jo? Nebylo by možné vlastně tím fakt říct, jestli ten release se povede nebo ne. Když se akceptace dělá pokud možno každý den, tak se dá říct, jestli ten release, jestli se blíží k úspěchu nebo ne. Jo? Stačí to takhle? Dobře, tak tady. To, že jsou daily stand-upy každý ráno, to je zvyklost, ale není to podmínka. Daily stand-upy musí být každý den a měly by být ve stejnou dobu. A to, co vlastně se při daily stand-upu dělá, je, že se říká, jakou práci si udělal od minulého daily stand-upu, jakou stihneš do dalšího daily stand-upu. Jo? Takže může existovat tým, který si bude dělat daily stand-upy ve 14:00 a bude to fungovat i tak. Jo? Jakoby to, že se dělají ty daily stand-upy ráno, tak to je spíš tradice než nutnost. Takže i v tom Scrumu, i v tom Sprint Method nemusí mít ty daily stand-upy v 10:05 každý den třeba. Narážíte na to, jo? Jasně, no, tak už je to potom stejně trošku problém, pokud je to třeba New York versus Singapur, který jsou od sebe 12 hodin. Ano, jo. Jo. A pokud je vlastně tam velký problém, pokud je velký problém s tím, že vlastně ten tým funguje v několika časových zónách, tak já jsem tady tohle taky zažil. Zaváděl jsem Scrum ve firmě, která měla část týmu v Německu, část v Česku a část v Indonésii. A s tou Indonésií byly obrovský potíže, strašný potíže a vedlo to k tomu, že skutečně byl kvůli v Indonésii najatej na full time Scrum Master, který nedělal nic jiného, než že řešil ty prusery, co oni tam udělali. Jo. Víte něco o schopnostech asijských programátorů? Ona je pověstná, jo. A jestli můžu, tak vám řeknu takovou historku. Ono to tak úplně jakoby nesouvisí s tímhle tématem, ale je to historka o SAPu. A já třeba SAP jako systém nemám moc rád ani tak, no ale oni se rozhodli v Německu, že evropští programátoři jsou moc drahý, tak delegují vývoj SAPu do Indie. Nabrali tam pár set inženýrů, oni vyvinuli nějaký ten modul a pak se to jako nasadilo, znám firmu, kde se to skutečně nasadilo, nevím teďka přesně, co je to za modul. Ale SAP má normálně nativní rozhraní a má webový rozhraní. A ta věc je tak zkažená, že použiju slušné slovo, že část workflow vy začnete v nativním rozhraní a část musíte dokončit ve webovi. A některý workflow končí bílou obrazovkou. Jo? To je jako IT středověk, to si myslím, že si nedovolili ani v 70. letech. Že by ten děrnej štítek nekončil čárkou, tečkou nebo puntíkem. Tak, nějaký další otázky? Ano, tam nahoře. Čau. Jestli to chápu dobře, tak jakmile mám úkol tady v Accepted a není nikdo, kdo by udělal Accepted,
Tak jestli můžu počkat a přesunu to do dalšího releaseu. No, co znamená, že je akceptován? Co znamená, že úkol je akceptován? Dobře, tak? Někdo musel takový pozřet. Jo. No, a teď programuje tě dvaja. Jo. A má to pozřet ten důl. Aha. A když ty víš, že on to má bez kontroly. Jo, pokud fungují jenom dva lidi v tom týmu, tak samozřejmě to code review a ta akceptace je celá dělaná nějak lehkotonážně. Že tu akceptaci, tak ten člověk si taky říká, jakoby opravdu se to bude uživateli používat a dodá mu to tu hodnotu, anebo ne. Takže tady v tomhletom případě, já tady většinu času programuju sám tady na tom projektu, takže code review i akceptaci si dělám sám. Ale stejně jsem poctivý, jsem na sebe to tvrdej. Občas říkám tomu hajzlovi, co dělá tu code review, že to je pěkná mrcha, co všechno mi vrátí. A jo, přesazuju si ty klobouky, přepínám hemisféry, očím se schizofrenii. Ale je potřeba samozřejmě, i když člověk vyvíjí software sám, tak se snažit opravdu nevyvíjet sračku a být na sebe tvrdý. Takže opravdu se snažím fungovat tak, že tam budu mít méně funkcionalit, kterou jsem si ale po sobě fakt dobře otestoval. Kde třeba mám testy, kde třeba mám code review, kde jsem třeba došel k tomu, že to sice funguje, ale chce to ještě udělat nějaký refactoring. Tak to nepustím ven a udělám tam fakt ten refactoring. Jo? Než to konečně pustím ven. Tak, další? Jo, tam? Já zeptal, jak jsem měl ten backlog. Aha. Jo. A v tom stranu jako takovém je to většinou tak, že jako každý si z toho backlogu může vzít jakoby co chce, ale tady si vlastně může vzít jenom z tý určitý část. Jo, jo, je otázka, jestli... Jestli to má jako nějakou prioritu, což by se tam priorita nastala neměla, tak jestli jakoby to takto nějak zohlednění tady v té nebude. Jo. Je běžné, že teda ve Scrumu si člověk může vzít kterýkoliv úkol z backlogu. Tady je to daný tak, že si může vývojář vzít kterýkoliv úkol před releasem. Jo? Dokážu si výjimečně představit, že by se ta metodika zase vohla tak, že si ten člověk to bude vyvíjet v nějakém feature branchi a integruje to později. Ale má to tu nevýhodu, že zase, když se vrátím k tomu plan do check act, k tomu Demingovu cyklu, tak proč bych měl teďka vyvíjet nějakou funkcionalitu, kterou můžu nasadit až později, když už teďka můžu vyvinout a nasadit a začít měřit skutečně na trhu nějaký hodnoty a reakci uživatelů na něčem, co fakt pustím teďka ven. Jo? Samozřejmě v týmech, kde dochází k extrémní specializaci a ten člověk odejde na dovolenou, tak všichni si dokončí své úkoly do nějakého releaseu. U vývoje hardwareu to bude, než to půjde do nějakého výroby testovacího kusu třeba. Tak tam ty ostatní by už si potom vzali práci, která by se jakoby už vztahovala do jiného releaseu. Jo. Já předpokládám, že třeba při vývoji kódu, že by lidi používali něco jako Git Flow. Ono to existuje už i pro Mercurial. Kdo znáte Git Flow? Tak půlka z vás. Git Flow je způsob, fakt je i HG Flow, jestli používáte Mercurial, je to způsob, jak správně branchovat. Já mám nějaký development branch, okamžiku, kdy se rozhodnu, že už je to dobrý, a chtěl bych to dát ven, vytvořím z toho release branch a začnu pracovat v tom release branchi, tak úplně stejně by se vlastně to použilo v té metodice. Já bych udělal všechny úkoly, které můžu v tom develop branchi a začal bych, jakmile bych to dodělal, tak bych začal pracovat na release branchi a někdo jiný, kdo má určitou specializaci a nemůže ten release branch dokončit, tak už by zase začal v tom develu pracovat na přípravě dalšího releaseu. Jo? Naštěstí by to potom nebylo problém zase zmeržovat všechno, že jo. Bavíme se teďka jenom v situaci, když bychom vyvíjeli software. Úplně odlišná situace, když se vyvíjí hardware. Tam je potřeba daleko pomalejší ten vývoj, protože jakoby vyrobit plošný spoj znamená docela dost inženýrský práce a není to tak, že by si člověk jen tak tady takhle přidal kondenzátor.
Nebo možná někdo by to dokázal. Já bych to dokázal, protože já třeba elektrotechnice vůbec nerozumím. Tak, ještě někdo? Ano? A jestli když pracuju sám, tak jestli občas si takovýhle report prostě své práce skutečně? Zase funguje to jako marketing. Já tady tenhle ten produkt vyvíjím a už jsem tam pustil, jsem dovnitř pustil nějaký lidi s firem, kterým jakoby chci tu službu nabídnout. Takže oni, já řeknu, mám tady pro vás tuhle službu, zatím se vyvíjí, chcete na to kouknout? Oni řeknou, tak jo, tak místo toho, abych jim poslal wireframe, já jim pošlu i v jaký je to fázi. Oni mají možnost, tam je hlasování, přidávání komentářů, já můžu přímo pracovat se zákazníkem nad něčím, co ještě ani neexistuje. Jo, takže jakoby pro mě to má třeba marketingový potenciál. Jo, ono je důležitý. Já bych řekl, že to je to, co teďka řeknu vám všem, protože většina z vás jste programátoři, tak vám to bude připadat jako nejhorší rouhání. Ale když se dělá software, tak v první řadě je nejdůležitější mít zvalidovaný trh. Na druhém místě teprv je, jak to je hezký, a na třetím místě je funkcionalita. A kdybyste viděli zdroják, já jsem viděl zdroják velmi úspěšných projektů, z Čech i ze zahraničí, a kdybyste viděli, co všechno se skrývá pod kapotou, ale jak krásně to vypadá, jak to má svého zákazníka, a jak to vydělává a dělá obrovské obraty, že i když jsem v obrovské příznivce testování, agilních metodik a tak dále, tak teďka v tuhle chvíli lituju toho, že neumím líp sales a že neumím líp marketing. Protože umím udělat překrásný, skvělý software, který bude úplně čistý, který bude splňovat spoustu pouček, ale na trhu nebude zdaleka tak úspěšný, jako když někdo jiný umí ten marketing. S tím už potom pracují i ty moduly. Takže třeba modul pro, a já tomu říkám starta modul, jsme parta kluků a chceme dát ven nějaký produkt, tak ten už přímo nařizuje, že tam bude muset být role marketáka, který bude dělat marketingový výzkum a sales od začátku, ještě nad nehotovým produktem a validaci trhu. Bude tam hnedka od začátku role UXáka a bude tam role nějakého vývojáře, s tím, že ta alokace by měla být aspoň dva vývojáři, jeden UXák a jeden nějaký marketák. A tihle lidi se bude předpokládat, že tam budou, protože je to hrozně potřebný, aby ten produkt měl šanci na trhu uspět. Tak, jak jsme na tom s časem? Super, tak čas nám vypršel, takže já Jirkovi děkuji, já tě vám poprosím, rozdal bys ještě nějak trička, nebo pamatuj si nějaké dobré otázky k tomu, komu bys věnoval. Zvedněte ruku, kdo jste nejvíc křičel, když jsem po vás. Tady máš. Tak. Dál nedohodím, já mám jenom ajťácký ručičky, sorry. Super, takže Jirkovi děkuju. A za chvíli se můžeme těšit na FailCon.